No, po té stalingradské bitvě už nakonec Němci nebyli schopni obnovit tu svoji slávu, tam sice ještě na nějakou chvíli ještě se pokusili o ofenzívu u Kurska, že, což byl takový výběžek, který shodou okolností těch vojenských operací takhle vznikl. Tady je na této bitvě je zajímavé to, že na západě, ale přímo v Rusku, ruští liberálové, liberální dějepisci říkají, že vlastně Sovětský svaz tuto bitvu prohrál. Jo? Takový bizarní prohlášení. Přitom ona je pravda, že jakoby v těch dílčích etapách tam jakoby nebyl úspěšný, tam se jednalo o ten pokus o průlom do německého Týlu, kde došlo k té strašné bitvě u Prochorovky, kde vlastně sovětský vojska nesplnili úkol, který měli. Jenomže to nic nemění na to, že ty Němci byli tímhletím sovětským úderem tak vysílený, že nadále nebyli schopni nic a začali utíkat prostě. A v důsledku této bitvy bylo vlastně osvobozeno ohromné území, ta takzvaná levý břeh Dněpru prostě postoupili až k těmhletěm místům. No potom už, že jo, potom přišla bitva o Kyjev, tam přišla velká chvíle vlastně našeho vojska, že jo, Ludvík Svoboda, to mě docela překvapilo, co se tam tenkrát stalo. Ludvík Svoboda dokázal jaksi překvapit jinak jistě velice ostřílené sovětské generály a dovolil si odporovat samotnému vrchnímu veliteli Stalinovi ve svém bojovém zařazení. Tak tam prý byla taková situace, že teď začali na sebe koukat a nakonec Stalin řekl, no tak řekněte, kde chcete prostě bojovat v této bitvě. A teď si představte, že tam byla místnost, takový štábní místnost, že jo, plná map, kde bylo plno generálů, tam vlastně, kteří představovali vlastně asi 500 000 vojáků, kteří se tehdy té bitvy účastnili. A teď tam byl takový nějaký podplukovníček a s ním vyrazil ještě štábní kapitán, jo, což jsou takové hodnosti těmhletěm generálům víceméně pro srandu, kteří si začali na těch mapách vybírat, kde vlastně do té bitvy chtějí vstoupit. A oni si vybrali a teďko tuším, že velitelem té operace byl snad generál Moskalenko a ten se na to podíval a tak nějak jako vyžbleptnul, no ale to je směr hlavního útoku. No a tehdy přišla ta slavná chvíle toho Ludvíka Svobody, kdy on řekl, že ano, to je směr, že proto jsme si to vybrali a my budeme o Kyjev bojovat, jako by jsme bojovali o Prahu. Jo? A potom, když si třeba přečtete tu samotnou Svobodovu knihu Z Buzuluku do Prahy, tak myslím, tam se píše, že on tohle to tam nepopisuje, to jsem našel jinde. Ale on tam popisuje, že vlastně oni byli zařazeni v nějaké té bojové sestavě, že podle toho, jak měli jít, oni v podstatě měli vytvářet druhý sled někde za nějakými jednotkami. A že teďko na poslední chvíli, těsně před bitvou, se jako to vojsko přeskupovalo a ta československá brigáda se skutečně posunula úplně na hrot toho útoku, že on to měla prakticky zahajovat ten útok. Navíc on tam vlastně popisuje, že ona měla tehdy všeho všudy asi dvě tankové roty, znamená, že asi 20 tanků, a jeden z těch tanků při tomhleto manéru ještě dokonce utopili. Jo, protože tam to bylo natěsnaný, bylo to vlastně, byl tam bažinatý terén a oni skutečně, jak se tam pokoušeli prokličkovat, tak o ten jeden tank už jenom během této operace přišli. No ale že jo, tato operace byla slavná, oni ten první den dosáhli předměstí. Teďko se rozšířily zprávy, že Němci začínají vyvražďovat obyvatelstvo v noci a Svoboda byl skutečně jako velký vojevůdce. Ten v tuhle tu chvíli udělal k
krok naprosto proti všem pravidlům. Ty jeho vojska měly v tu chvíli vlastně spotřebovanou munici, měly spotřebovaný, že jo, ten takzvaný denní proběh. Jo? Oni byli vyčerpané a bylo potřeba je přes noc doplnit. Tak on zřejmě někde sehnal pár nějakých nákladňáků s naftou, akorát tam dolil naftu, ani tam neměli munici a s těmi tanky prostě vyrazil dovnitř do Kyjeva. No a Němci, když uviděli, že se tam valí T-34, tak prostě začali z toho města, přestali vraždit a začali z toho města utíkat. Jo, tak tohle to je ta doba největší slávy té československé brigády a vlastně to, čím si vlastně Ludvík Svoboda a ten československý vojenský sbor vlastně získal v Sovětském svazu ohromnou vážnost. Tak to je tohleto. No tak, že o druhou světovou válku jsme nakonec, že jako Sovětský svaz vyhráli a teď začala doba míru. No, pro Sovětský svaz to vlastně byla taková... Takhle, já jsem jednu věc přeskočil, to je vlastně jak ta kolektivizace dvě věci, tak i tu velkou čistku. Ono... Řekl jsem o tom, že teda Stalin předložil návrh, že teda ten NEP nebude úspěšný a bude potřeba zahájit něco jiného. A tím něčím jiným tedy měla být ta kolektivizace. Ta kolektivizace byla ještě spojená právě, ještě tomu předcházely nějaké ty zápasy s těmi kulaky. A nakonec teda, že jo, ještě... jsme tam u toho měli hladomor, myslím, že to v tom Bohovi synergii popisuju docela podrobně. Byla to dost drsná záležitost a dá se říci, že podařilo se jí sovětskému vedení překonat, ale s poměrně značnými průšvihy samozřejmě. Jo? Ten hladomor byl velice vážná záležitost. Ten hladomor byl z hlediska takového všeobecného, takovým jako širokým ukončením nakonec té občanské války, co byla v Rusku ve 20. letech. Ono ještě jedno takové tradiční pořekadlo totiž říká, že když meč vyskočí z pochvy, tak se do té pochvy nevrátí, dokud se nenasytí krví. Jo? A to vyskočení toho meče, to vlastně byla ta Stolypinova reforma. Stolypin tuto reformu prováděl velice tvrdě, velice brutálně a součástí té reformy byla skutečně kárná tažení proti venkovu. Jo. Potom, že jo, tam došlo k tomu, že se ti rolníci na té Sibiři vlastně rozuřili, to bylo další věc. Z tohohle nám vzešla ta občanská válka a teď vlastně ta kolektivizace představovala, dá se říct, takovýto rámcový uklidnění této války. Ono možná ani ne tak ta kolektivizace, jako ještě spíš to rozkulačování. Ono není tohleto jednoduchý, je tam prostě spousta, ale že jeden takový krásný případ tam popisuju v případě Nikoláje Jelcina, kdo to čet, tak asi víte, o co jde. Jelcinův děda byl kulak. Byl vyhoštěn z Ukrajiny, stal se na Urale, na stavbě nějaké fabriky, se stal předákem napřed na té stavbě, potom se stal předákem i v té továrně jako... byl vlastně vedoucím pracovníkem na té továrně. Jeho syn, velká to oběť sovětského režimu, byl předsedou komsomolské organizace ve Sverdlovsku. No, tak to je asi tak k těmhletěm. Prostě tam mluvit o tom, kdo je oběť a kdo není, je dosti obtížné, když třeba jednou z takových operací, kterou si napůl soukromně zorganizoval Genrich Jagoda, tak byla výstavba Bělomor kanálu. On ten pán, řekněme, měl drahé milenky a
bylo i potřeba nějakým způsobem taky jim zajistit prostředky a dá se říct, že plat lidového komisaře ministra nebo lidového komisaře vnitra prostě na tohle to nestačil. Tak on zařídil tyhle ty pracovní tábory a potom řekněme jeho pracovníci jezdili po Evropě a na především v Rotterdamu prodávali drahé kamení. Jo. Jsou takové ty zvláštnosti taky téhleté doby. No a tenhle ten člověk kromě jiného se ujmul výstavby toho takzvaného Bělomor kanálu a teďko samozřejmě tu práci tam vykonávali ti vězni. Jenomže takhle, ne že by to byla práce příjemná a tak dál, že jo, mnozí, to byla z velké části samozřejmě inteligence, tedy lidé, kteří mají o práci kapánek jinou představu, než prostě někde kopat krumpáčem a házet lopatou. Ale že jo, přeze všechno, když tato akce skončila, když byl ten Bělomor kanál otevřen, tak vlastně v zásadě ty lidi byli amnestováni a dokonce vyznamenáni sovětskými vyznamenáními. A mnoho jich vlastně potom v těchto táborech zůstalo vlastně zcela dobrovolně, jo, protože nakonec pracovní podmínky tam byly dobré, výdělky tam byly upřímně řečeno víc než dobré, jo, řekněme přiměřené podmínkám. Takže já si třeba pamatuju, jeden člověk píše, že no, můj prastrýc byl taky zatčený tady v tom gulagu a účastnil se právě toho kopání toho Bělomor kanálu. Ale on tam potom zůstal jako bachař. A já teď nevím, jestli ho mám považovat za oběť sovětského režimu anebo za člověka, který je spoluviníkem toho sovětského režimu. Jo? Tak tam byla z tohohle hlediska taková jako všelijaká situace. Jo? Tyhle ty záležitosti v tom Sovětském svazu byly takové zvláštní. Ostatně já si pamatuju, potom někdy v 90. letech já jsem měl práci tamhle ve stráži pod Ralskem a jednou jsem si vzal sebou našeho elektrikáře, což byl bývalý volyňský Čech, nebo že volyňský Čech, který se tady kolem roku 1990 vrátil a on měl nějakou známou a tenkrát mě požádal, aby jsme za tou známou vyrazili. Bylo to tam ještě kousek dál. Ta dáma si dokázala, pracovala v zahraničním obchodu Sovětského svazu a když se Sovětský svaz rozpadl, tak si tady přivezla, no mám dojem, že tenkrát se mluvilo asi o 150 kilech zlata. Jo? To jsou prostě takové zvláštnosti, jak se dalo za sovětských dob prostě přijít k takovýmhle až neuvěřitelným věcem. No. No, po té válce, nebo takhle, ještě se vrátím k té velké čistce. Tady vlastně já osobně dneska tohle to považuji za velikánskou Stalinovu chybu. Stalin společně s dalšími, jako byli Molotov, Ždanov a Andrejev, to jsou asi takový ty čtyři základní jména s tímhletím spojený, oni se rozhodli provést nějakou reformu Sovětského svazu a přivést Sovětský svaz přibližně do té podoby, v jaké fungovaly západní země. Jo, říkám, dneska to považuji za ohromnou Stalinovou chybu. Oni se k tomu tenkrát rozhodli, pokusili se o to, vlastně ten stranický aparát, ten se jim vzepřel, on se jim nevzepřel, ale řekl, no dobře, jsme pro, ale dříve, než tohle to můžeme udělat, tak my se musíme vypořádat s vnitřním nepřítelem. A tedy musíme provést vnitřní čistku. Tuto čistku teda nějakým způsobem začali.
Tato čistka proběhla ne v malém rozsahu, upřímně řečeno vůbec nevím, v jakém rozsahu proběhla. Ta čísla, co se uvádějí, jsou nesmysly, tak to vůbec nemohlo být. To tam v tom Bohovi synergie rozebírám, že tohle to jsou prostě blbosti. Ale v každém případě byl tam velký počet popravených lidí. Tito lidé byli většinou popraveni úsilím, řekněme, oponentů Stalina, ale protože v té době se už moc fakticky stotožnila s tím Stalinem jako takovým, tak ono to dopadlo na hlavu Stalina. Ono se to považuje za jeho jaksi vinu v tomhletom směru. Jak říkám, on sám byl tvrdě proti tomu, ale prostě ten duch doby tohle to vyvolal. Ono tam bylo těch věcí poměrně dost. Třeba Karamurza píše vzpomínky jednoho advokáta, který obhajoval nějaké lidi v procesu, ve kterém vlastně místní rolníci zažalovali, myslím, že to byl nějaký, ono jich tam bylo několik, byli tam doktoři z veterinární služby, byli tam ještě nějaký další, že šíří nemoci zvířat. Jo? To jsou takové ty, jakoby, takové ty pověsti, že dneska se říká, jo, tenkrát se to vykládalo, ale tím se jenom zakrývalo. Ono to bohužel, ono se to nevykládalo, ono to tak opravdu bylo. Bylo tam několik takových velkých, takové té velké vnitřní špíny, která se pokoušela rozvracet ten Sovětský svaz, ale vedle toho, když hysterie vlastně v důsledku tohohle vznikla nějaká poměrná asi dost velká hysterie, tak v důsledku této hysterie se vlastně do tohohle toho mlýnku na maso dostali s velkou pravděpodobností i nevinní lidé. Jo? K tomu samozřejmě došlo. Teď tuhle tu velkou čistku, tu totiž v zásadě můžeme považovat na jedné straně za takové už definitivní ukončení té občanské války, jenomže ten velký počet mrtvých, ke kterým tam došlo, a dá se říci v určitých společenských vrstvách, tedy konkrétně v inteligence, jednalo se o inteligenci, tedy lidi, kteří mají poměrně velké společenské kontakty, že jo, široké společenské kontakty s dalšími, tedy když jich se něco takového začne týkat, tak prostě to vchází v širokou známost poměrně snadno, tak tito lidé se stali obětí těchto čistek a jejich potomci, my to dneska tak můžeme říci, vlastně v důsledku jakoby té nespravedlnosti vykonané na jejich předcích rozpoutali perestrojku. Jo? Toto my můžeme považovat přímo za spojité nádoby. Jo? Tady skutečně, i když Stalin skutečně, jak to jen to bylo možné, tuto čistku ukončil, on sám se jí neúčastnil, ale fakticky tato čistka, která si myslím, že vznikla v důsledku jeho politických chyb, tak ta potom v těch 80. letech stála u zrodu té perestrojky. Jo, tohle je taková věc, kterou musíme v této souvislosti uvažovat. Další věc, kterou v souvislosti se Sovětským svazem máme, je to, že ať chceme nebo ne, tak když budeme studovat ty sovětské dějiny, tak si všimneme, že ten Sovětský svaz se vždycky poměrně příznivě stavěl ke Spojeným státům. Rozhodně podstatně příznivěji než ty Spojené státy vůči Sovětskému svazu. Jo? Ono nakonec, že jo, když jsem řekl, že tady byl takový ten velký mariáž mezi Velkou Británií a Spojenými státy, tak tento mariáž vlastně skončil Suezskou krizí někdy v polovině 50. let. A tato, v této Suezské krizi zcela otevřeně Sovětský svaz pomáhal Spojeným státům dobít Velkou Británii. Jo, to je prostě zcela nespochybnitelné. A i později vlastně i mezi tím sovětským lidem, nebo aspoň mezi tou jeho inteligencí, prostě Spojené státy byly považovány za takový takřka vzor. Jo? To není jenom čistě nějaká ryze ideologická záležitost. Tady já v tom vidím to, že skutečně zde byl poměrně
asi velký vliv toho, že právě americký průmysl byl hlavním dodavatelem pro výstavbu průmyslu v Sovětském svazu a v Sovětském svazu se díky tomu na Spojené státy dívali příznivě. Ve skutečnosti bych řekl, že teprve dneska se Spojeným státům daří nadělat si z Rusy nepřátele. Řekl bych, že do nedávna to tak nebylo. Já bych to dokončil asi tak. Ono ty procesy, které probíhají v tom Sovětském svazu, řekněme, vyplývají jednak z ruských zvláštností, to je ta hlavní ruská zvláštnost, jsou ty přírodní podmínky. A jednak na tomhletom, když budeme takhle studovat to delší období, tak si můžeme všimnout, že jsou zde zákonitosti, kdy se nám jedna věc jakoby navazuje na druhou, aniž by to na první pohled bylo zřejmé, ale prostě z toho širšího hlediska tam prostě návaznost je. Tak to nám vlastně se Rusko proměnilo na Sovětský svaz a potom zase se nám z toho stalo nějaké Rusko a dneska to máme jako zemi, která dál kráčí vstříc své budoucnosti. A tím bych asi tuhle tu část dokončil. Já když jsem dopisoval toho boha synergie, tak mě najednou začaly docházet věci, na které jsem si převážně vzpomínal od svého dědečka a babičky. Upřímně. Jo, to... A najednou mě to začalo tyhle ty věci tak trošku docvakávat a začalo to mít... Začal jsem hledat souvislosti. To, co teďko vám promítnu, takhle... Já jsem se vlastně začal zabývat tím, jak fungovaly ty staré společnosti, tedy u nás řekněme do té bělohorské doby, a neboli jak fungovala ta občina. A tato, ono to mělo potom celou řadu zjištění a tady to, co vám teď chci promítnout, to je video, které jsem našel na ruském webu. Ono, dá se říci, že o tuto věc se snaží celá řada lidí, ale já osobně si myslím, že vlastně my všichni jsme jakoby na poloviční cestě k tomu. Ono třeba i přímo v tomhletom videu já nacházím věci, které pravděpodobně, s velkou pravděpodobností nejsou správně. Jo? Ale osobně je považuju... Osobně tohleto video považuji za takový asi nejjednodušší a pro nás nejpochopitelnější způsob, jak najít aspoň takové ty základní svoje kořeny nebo ten tradiční způsob uvažování, jak vlastně lidi uvažovali dříve. Já třeba připomenu knihu Jaroslava Čechury, myslím, že to bylo kniha o... Ladislavu Pohrobkovi, že on psal zhruba od doby lucemburské až do Habsburků, napsal řadu knih a v této knize o Ladislavu Pohrobkovi on tam někde píše, popisuje nějakou tu společnost, jak se ti lidé prostě chovali, jak a teď je tam takový přímo takové postesknutí. Já nechápu, proč oni se tak chovali, ale naprosto spolehlivě vím, že oni se tak chopali, ačkoliv pro nás je to dneska naprosto nepředstavitelné. Jo, zhruba něco v tomhletom smyslu. Takže tady je takové tak trošku vysvětlení, o co vlastně jde. Takže vaše myšlení, vaše vzhledy i суждения зависят от неосознаваемых вами факторов. И дело вовсе не в мозге и не в особенностях психики, ведь законы мышления с ними никак не связаны. Мышление человека, даже мышление ученых, психологов и философов, их выводы и интерпретации фактов обусловлены глубинными мыслительными структурами, которые развиваются по своим собственным законам, мировоззренческими парадигмами. Существует три главных мировоззренческих парадигм. Тодлето е велице дулежити, а ето сауто якоби... Tady se jedná, řekněme, o schémata, jakým způsobem uvažujeme. A teďko je zajímavé, že tato schémata jsou všeho všudy tři. Tady teďko bude vysvětleno, o co vlastně jde, jak se od sebe
jak se od sebe tato schémata liší. Které определяют naše myšlení i отношение k míru. Парадигмы – это нечто вроде фильтров восприятия, матрица, которая структурирует наше мировоззрение. Очень важно осознавать ту парадигму, в которой мыслим мы сами, а также распознавать парадигмы мышления других людей, чтобы научиться лучше понимать обусловленность своей и чужой точки зрения. Jo, tady jde vlastně o to, že v zásadě, pokud se, že sejdou dva lidé, se a mají v zásadě podobné znalosti, jakože nakonec podobné znalosti máme tady většinou všichni, protože jsme prošli jednou školou, i když samozřejmě učitelé jsou různí, ale přesto naše úhly pohledu můžou být naprosto jiné. Jo? Tady teď bude vysvětleno, o co vlastně jde. Название этих трех парадигм – традиция, модерн и постмодерн. Рассмотрим, как каждый из этих фильтров восприятия обусловливает взгляды людей касательно истины, смысла жизни и искусства. Jo, tohle to je asi jasné teďko. Jedná se o tyhle ty tři schémata uvažování a teď se vlastně bude vykládat o tom, jak to funguje. Na ně lidí ty paradigmy obvykle sosuществуют v různých proporcích. My же opíšem jich v čistém vidě. Начнем с истины. Именно отношение к истине формирует саму парадигму, а все остальное уже вытекает с логической необходимостью. В парадигме традиции истина – это то, что подлинно существует. Увы, это не наш видимый мир, потому что он находится во времени и постоянно изменяется. Jo, všimněte si, tohleto je právě takhle. Tady se vlastně nacházíme v něčem, co my dneska fakticky neznáme. Jo, tady ta tradiční společnost, tradiční způsob uvažování předpokládá, že máme nějaké soucno. Já ani nevím, jestli je tohleto správný název. A ono se jedná fakticky jakoby o nikoliv ideál, ale o vzor věcí, o vzor jevů, o vzor to, z čeho se, řekněme, rodí jednotlivé projevy. Jo? A tady se vlastně vychází, že ty vzory jsou víceméně pevné, oni jsou, řekněme, nekonečné, ale náš skutečný život se nenachází v této rovině, on se nachází v úplně jiné rovině, protože on začíná a končí. Třeba tenhle ten stůl má nějaký vzor a tento vzor, řekněme, je od nepaměti a bude platit do nepaměti stejně. Ale tady je konkrétně jeden stůl, který třeba někdy byl vyroben před nějakými třeba 10-15 lety a za nějakých třeba 10-15 let skončí někde na smetišti a zase zanikne. Jo? A to je rozdíl mezi támhletím nahoře, tou jistinou nebo tím soucnem a tady těmi skutečnými projevy těch věcí, se kterými vlastně žijeme. A to, co změňuje, nelze nazvat podlinně existujícím. Náš mír je nedobytie, nebo stanovení, balancující na hraně bytia i nebytia. Jo, tedy ono to dnes je, ale zítra to být nemusí. Jo, zítra se nám třeba tenhle ten jeden konkrétní stůl může přesunout do nebytí. Jo, dneska je ve stavu bytí, zítra může být ve stavu nebytí. Тогда как истина – это само бытие, вечное и неизменное. Истина существует в максимальной степени, без прибавления или убывания. Она не зависит от времени, иначе она бы изменялась, и тогда бы не была истиной. Стало быть, неизменная истина пребывает в вечности, а временной мир является как бы ее изменчивым образом и может либо приближаться к истине и уподобляться ей, либо отдаляться от нее, утрачивая свое подобие. В парадигме традиции мир – это единое целое, и познание – это познание целого. Если познаются части, то познаются они только в свете целого. Но поскольку человек является частью мира, то познать целое он может только в символической форме. Jo, tohleto je věc, kterou my vlastně vůbec nechápeme, ale my jsme součástí tohohle světa a proto naše schopnost popsat tento svět je velice omezená.
A je možné, vlastně ono to tam bude ještě vyjádřeno někde dál právě v této symbolické rovině. Поэтому любая наука в традиции символична. Человек традиции не нуждается в накоплении знаний, потому что увидеть истину можно в любом предмете. Главное – направить ум в нужном направлении. Поскольку истина находится вне времени и пространства, она доступна человеку в любую эпоху, в любом месте. Она постоянно присутствует в сознании людей и даже является условием любого познания. Tohle to je taky jako významná záležitost, že tyto vzory vlastně jsou tady nezávislé na našem vlastním vědomí. Jo, tohleto jsoucno je na nás celá nezávislé. Mytologie, religie i iskustva v tradici tože являются symbolickým projevlením istiny i služit dle jeho poznání. Главное v paradigmě tradici je to priznání i hierarchičnosti всего мироздания, utvrzdění необходимости vertikálního движения od низшего k vyššímu, od materiálního k ideálnímu. Tady si myslím, že právě se dopustili určitý chyby, protože materiálno a ideálno je jako pojmy, materialismus, idealismus jsou záležitostí právě až moderny. Jo? Ale v zásadě, že jo, to je otázka proniknout do tohohletoho, my to skutečně, tohleto bohužel o tom víme velice málo. Paradigma moderna historicky vzniká přibližně v 17. věku jako rezultat odmítání bytia absolutní istiny. Вместе с отрицанием абсолютной истины отрицается и понятие вечности, а существование человека и мира рассматривается исключительно в аспекте линейного времени. Поскольку категории абсолюта и вечности невозможно просто выкинуть из мышления, не разрушив логику вообще, то в модерне они трактуются не как нечто реальное, а лишь как формы мышления человеческого субъекта. Происходит разрыв субъекта и объекта, и истина человеком модерна понимается лишь как соответствие субъективного знания объективному положению вещей. Tohle to je taky, tady vlastně z tohohle vyplývá, že zatímco ten pohled tradice je nezávislý na mém osobním názoru, tak v té moderně se vlastně vychází z toho mého osobního názoru. Neboli zatímco tradice vlastně představuje realismus, tak ono to tam bude za chvíli, tak moderna představuje subjektivismus. Хотя казалось бы, о какой объективности вообще может идти речь, если истинное бытие отрицается? Таким образом, в отличие от традиции, для которой характерен реализм, для модерна характерен субъективизм, сведение объективных сущностей и закономерностей к человеческому субъекту. Абсолютная истина, трактуемая в парадигме модерна как полнота знания, помещается в неопределенное будущее время, как некий гипотетический предел, к которому стремится познающий субъект. В парадигме модерна считается, что человек познает все больше и лучше, и гипотетически может достичь этого предела. Так, на первый план в мировоззрении модерна выходит идея прогресса. Вера в прогресс заставляет человека модерна относиться к другим культурам, как к более примитивным, которые он уничижительно называет архаичными. Себя же человек модерна считает наиболее прогрессивным, а свое собственное развитие считает наивысшей ступенью. Но это лишь из-за того, что модерн вообще все оценивает в свете категории прогресса. И для человека модерна то, что было раньше, автоматически означает то, что хуже. В свете идеи прогресса существование мира и человечества трактуется как переход от более низких ступеней к более высоким. Главной ценностью объявляется человеческий субъект в его сиюминутном временном состоянии, вследствие чего возникают такие воззрения, как гуманизм и либерализм, отрицающие более высокие ценности традиции. Раз нет никаких высших нематериальных ценностей, то главной ценностью и главным мерилом прогресса становится в модерне развитие индивидуальных способностей. Возникновение мифологий, религий и других форм культуры человек модерна способен понимать только генетически, то есть как заимствование из более ранних культур. Так, например, в христианстве находят якобы заимствование у язычников. А поскольку человек модерна отрицает всякий символизм, то мифы, религии и искусство перестают указывать для него на некую реальность, а становятся лишь человеческой выдумкой. Отсюда возникают такие, например, утверждения, что религии придуманы правящей верхушкой для получения власти. Это опять же следствие субъективизма, свойственного данной парадигме. Этой же парадигмой, основанной на вере в прогресс,
обусловлена и теория эволюции живых существ, происхождение высшего из низшего, происхождение жизни из неживого, сознание из несознательного. Тем не менее, в модерне еще сохраняется идея иерархического устройства человека и общества. Поэтому для человека модерна важны образование и воспитание, профессиональный и личностный рост. Модерн худо-бедно признает мораль, хотя и старается вывести ее из самого же человеческого субъекта и ограничивает общественной полезностью. Все это полностью отрицается в парадигме постмодерна. Takhle, tohleto je teďko vlastně bude popis té hrůzy, do které se valíme my. Парадигма постмодерна возникает из отрицания иерархического понимания мира, общества и человека. Идеологи постмодерна считают это пережитком традиции, сохранившимся в модерне и нуждающимся в искоренении. Символическая вертикаль в постмодерне заменяется идеей сетевого горизонтального взаимодействия. Главный пафос постмодерна – это борьба с любым видом иерархии во всех сферах жизни, которую человек постмодерна понимает как неравенство и несправедливость. «Все одинаково истинно, одинаково ценно и одинаково хорошо» – вот лозунг постмодерна. Если традиция считает истину объективной и вечной, а модерн считает истину субъективной и внутривременной, то постмодерн вообще отрицает понятие истины. Ведь если мы утверждаем, что нечто истинно, значит, что-то другое не истинно, а это вносит субординацию в отношения между вещами, а это несправедливо. Поэтому постмодерн заменяет истину целесообразностью. Если знание приносит желаемый результат, то есть если оно целесообразно, значит, им и нужно пользоваться. А истинно оно или нет, это уже не важно. Идея прогресса в постмодерне заменяется идеей постоянной новизны. Характеристики товаров потребления и вкус продуктов питания постоянно улучшаются. Однако эти улучшения в основном фиктивные и представляют собой по сути лишь изменение упаковки. Раз истина в любом виде отрицается, то познание заменяется развлечением. Появляются игровые формы обучения, как, например, данное видео, чтобы учащийся развлекался и не утруждал себя процессом познания. Учитель перестает быть фигурой более авторитетной, чем ученик. Семинары и другие альтернативные формы обучения меняют местами учителя и учащегося, чтобы сгладить их различия. Соответственно, обесценивается и понятие авторитета, из-за чего возникает такое явление, как тотальное хамство. Развитие человека тоже теряет ценность. Нет умных и глупых, хороших и плохих, талантливых и бездарных. Любой индивид в любом состоянии одинаково хорош. Поэтому нужно любить себя и других людей такими, какие они есть. Все одинаково хороши, поэтому человеку постмодерна нет нужды меняться или развиваться. Его обязаны принимать таким, какой он есть. Это то, что получило название толерантности. В мифологиях, религиях и духовных учениях постмодерн приветствует всяческое разнообразие и не считает, что какое-то одно учение ближе к истине, чем другое. Для человека постмодерна в духовных исканиях важна не столько истина, сколько получение нового опыта. Во всем главное – разнообразие. Так, takhle, já jsem tady nahrál na flešku, pokud někdo, oni jsou tam ještě další dvě takovýhle videa, já myslím, že asi v tuhle tu chvíli nemá smysl je tady pouštět, pokud je budete chtít, tak je tady najdete na té flešce a možná přejdeme spíš k těm dotazům. Takže, vážení přátelé, trošku jsme se zpozdili, dáme teda tu diskuzi, ale maximálně na nějakých 25 minut, abychom v 9 hodin potom odešli tak a měli čas na docházku a dojížďku domů. Takže předávám mikrofon a možná mohli bychom to udělat tak, mikrofon jim, aby se mohli ptát, jo? A jeden bude mít, ten má tak. Takže kdo budete mít nějakou otázku, tak já k vám přijdu, abyste tu otázku řekli na mikrofon. Kdo se hlásí jako první? Má nějaký dotaz? Angelika už si to všecko vyřešila. Ty jsi chtěl na co si zeptat? No, já bych se mohl zeptat na spoustu věcí, ale je toho příliš moc, tak ani teďka nevím. Ale hlavně mě napadá, když jsme všichni vyrostli v tom socialistickém školství, tak jak se mohlo... Ne, takhle. Jak se mohlo stát,
že vlastně nás učili sice o tom Rusku tolik, ale v podstatě to bylo tak řídký, že to byly informace, které... No jak se mohlo stát, že vlastně ty informace byly tak řídký a tak bezobsažný, že vlastně o tom Rusku vůbec nic nevíme, nevíme nic o revoluci, o bolševicích, o Stalinovi se nesmělo, ale ani jsme nevěděli, že existoval nějaký Trockej, Kerenskej, prostě nikdo nám neřekl, že revoluce byla vlastně dvoufázová, únorová a říjnová a tak. A ty komunisti vlastně tím promarnili šanci nás do toho zatáhnout nějak jako hlouběji a trošku to udělat zajímavým, protože když jsme se 15krát za sebou učili, že revoluce vznikla nebo začala výstřelem z Aurory a předtím, že Lenin objížděl celý Rusko a přemlouval rolníky, aby jako udělali revoluci, tak to nás fakt jako nechytlo. No, takhle. V první řadě ono z té Aurory se asi ani nevystřelilo. Nebyl totiž k tomu nejmenší důvod. Ale co se týče toho vzdělání, tam šlo o jednu takovou věc, že totiž, jak jsem říkal, ta ruská opozice, a konec konců ono se to týkalo nejen Ruska, ale i dalších zemí, se sešla u toho marxismu. A ten marxismus, ať chceme nebo ne, prostě je sice kritikou liberalismu, ale liberální kritikou, jo. V podstatě zůstává na těch liberálních pozicích. A vlastně všichni ti takzvaní vzdělaní lidé, co jich dokonce řekl bych většinou po celém světě je, víceméně vyznávají tyhle ty liberální představy. A stejně se to právě týkalo tak i těch lidí, kteří se sešli kolem toho Lenina. U toho Lenina se jednalo, řekněme, o takové prozření, ale on si přitom zároveň uvědomoval, že dobře, já musím vlastně uhnout někam jinam, ale já to těm ostatním ani nemůžu říct, že jsem uhnul, protože oni by mě nepodpořili. Jo? Tak on tudíž začal mluvit o různých takových těch národních specifikách, abych to tak trošku schodil. Jo? Prostě takové ty zvláštnosti, kvůli těm zvláštnostem musíme provést. Tohle to, tamhle to. A ve své podstatě on začal dělat čistě neliberální politiku. Ale nikdo z těch lidí kolem to vlastně nevěděl. Všichni si mysleli, že to je, no dobře, tady ustupujeme nějaké konkrétní záležitosti, tamhle ustupujeme nějaké další, ale nikdo si z těch potentátů, kteří vlastně utvářeli tu moc tehdejší a tedy i tu filozofii té moci, nikdo si neuvědomil, že tohle to není společnost liberální, založená na liberálních hodnotách, což bylo jediné, co oni znali, pokud teda vůbec můžeme mluvit o liberálních hodnotách, já si myslím, že je to protimluv, jo? Ale je to založené na zásadách tradiční společnosti. Jo? A bohužel potom vlastně tyhle ty lidi, co přijeli studovat do Sovětského svazu sovětské zkušenosti, jako byl Klement Gottwald a tak dál v těch 30. letech, jak tady měl ještě takové ty velkolepé projevy v Národním shromáždění, že my se jezdíme do Moskvy učit, jak vám zakroutíme krkem. Jo? To on skutečně tenkrát tak řekl, jakož že byl poslanec, tak mu to samozřejmě prošlo, jo? Ale prostě ani tyhle lidi se, řekněme, chodili učit sovětské zvyklosti, ale tam je učili zase tato inteligence a oni vůbec vlastně nechápali, co se děje. A potom, když se jim podařilo po druhé světové válce vlastně získat moc, tak oni zase tohleto nevěděli. A oni se vlastně obrátili na ty takzvané sovětské poradce do Sovětského svazu, což byli zase ti lidi, kteří je v těch 30. letech učili. Jo? Ti, kteří zase o tomhletom nic nevěděli. To byli fakticky, těmihle poradci se stávali lidé, kteří, řekněme, nestačili
těm požadavkům Stalina v té době. Stalin měl veliký požadavky a dá se říci, tihleti lidé, co neměli ty schopnosti, tak ti si hledali jinší uplatnění a nacházeli si často uplatnění jako právě tyhleti poradci. Upřímně řečeno, zrovna se do těchto funkcí právě dostávali ti lidi, kteří se tam dostat neměli v žádném případě. Jo? A bohužel tihleti lidé potom utvářeli jak ten úřednický aparát, tak tu inteligenci a řekněme ducha, protože nakonec inteligence je ta vrstva, která jejíž hlavním úkolem je vytvářet ideologii jako že jo, prostředek ovládnutí té společnosti. Jo? Tedy nějaký soubor pravidel. A zase prostě byli to lidé, kteří to nerozuměli. Já doporučuji si přečíst paměti Štrougala, že jo, před sametovýho předsedy vlády, nebo on už nebyl, on už nebyl nakonec, že jo, tam byl potom Adamec asi jako předseda vlády, ale oni vlastně je tuším, že asi 24. ročník, on řekněme politicky dozrával v té době po druhé světové válce a on tam popisuje celý ten vývoj a on tam výslovně uvádí, že vlastně ta KSČ, já mu to teda věřím, to, co tam napsal, to, ono to má prostě, dneska vidím, že to má hlavu a patu, že ta společnost, nebo že tyhleti, že ta KSČ vlastně vůbec neměla představu, že tady vznikne cosi jako vedoucí úloha strany, že tady vznikne cosi jako nomenklatura, že tady vznikne, řekněme, tyhlety volby jednoho kandidáta. To jsou ty představy, co on tam uvádí, jsou vlastně čistě liberální. Přesto ta společnost se vydala jinou cestou. Jo, a ono to, já teď, jak se začal seznamovat tady především s tou sovětskou civilizací a říkám to, jak si vzpomínám, jak prostě, řekněme, uvažovali, jak moji děda s babičkou, což byli lidé vlastně bez formálního vzdělání, tak tohle to, co se tu, to, jak se ten socialismus utvořil, on se utvořil tak nějak jako přirozeně vplul do tohohle toho režimu. On vytvořil vlastně jakési svátosti, které jsou pro tu společnost přirozené. On vytvořil volby jako, řekněme, projev kopného práva, jo, on vytvořil i ty další mechanismy vlastně jako projev této tradiční společnosti, ale ti samotní představitelé si tohodle vůbec nebyli vědomi, že to je takhle. To je to, co se stalo a to, co my vlastně budeme muset velice pečlivě si dávat pozor, řekněme, v těch příštích dobách, aby až dojde znovu k nějakému takovému lámání chleba, jakože dneska můžeme čekat, že k němu dojde asi i poměrně brzy, tak aby to nabralo nějaký rozumný směr, protože když se dneska podíváte na to, co se děje, třeba ta takzvaná iniciativa Česko na prvním místě, takovýhle strašný, jo, tohle, tak to je čistě liberální představa, která pokud by se uskutečnila, tak ve skutečnosti nebude představovat vůbec žádné řešení a skončí to zase úplně stejným způsobem, jako to skončilo teďko, protože to, co máme tady dnes, je přirozeným důsledkem vlastně toho sametu. Jo? A pokud my se nezbavíme těchto liberálních představ, tak my nemáme šanci z tohohle vystoupit. Jo, proto jsem vlastně taky pouštěl tenhle ten film o tom tradičním způsobu, o tom tradičním způsobu myšlení, jo? Aby jsme si uvědomili ty rozdíly, protože takhle, ta tradice, to je něco, co vzniklo v průběhu milionů let vývoje života na této zemi. To je nejen, jak uvažujeme my, to je, jak uvažují zvířata kolem nás, to je prostě zavedený způsob uvažování. Jo, kdežto ta moderna je vlastně umělej výtvor, který na první pohled vypadá jako rozumně, jako takzvaně racionálně, ale on vlastně řadu věcí, to jste si tam mohli všimnout,
prostě opomíjí. Jo, a tyhle ty, řekněme, i ty naše dnešní potíže jsou důsledkem toho, že jsme se uchýlili tady k tomuhle umělému výtvoru, který neprošel tím ohněm toho přirozeného vývoje. Tak já mám dva dotazy. Chtěla bych se zeptat, jak se díváte vlastně na dva názory na Lenina. Jeden, myslím, že popsaný v knize od pana Starikova o tom, že byl prostě, neměl vztah žádný k Rusku, že žil celý život v zahraničí, že byl nastrčený prostě německými agenty prostě a podobně. A vlastně váš názor z vaší knihy Boh synergie znám. Jak vnímáte tyto dva naprosto protichudné názory na tuto osobu? To je jedna otázka. A potom, jestli, když jste četl tady od Štrougala knihy jeho paměti, jestli se nějak zhodují s pamětimi pana Bilaka, který napsal vlastně knihu Až po mé smrti, jestli to zase do sebe zapadá do té mozaiky vlastně výpovědi těchto dvou osobností. Děkuji. Takhle, k tomu prvnímu, k tomu Leninovi bych citoval Goethe. Šedivá je teorie a většině zelený strom života. Jo? Ono, takhle, Lenin byl v každém případě ruský vlastenec, i když velkou část života prožil v zahraničí. Jo? A on byl ku příkladu, tam jak jsem mluvil o tom, že během té rusko-japonské války se vlastně odcizila ve své podstatě ruská inteligence jako taková od ruské říše. K tomu fakticky došlo. V té době dá se říci, že japonské peníze bral leckdo, že jo, kromě toho jakýsi Abram Lvovič Životovský přines nějaký peníze a dal je svýmu synovci a ten s nima kšeftoval na burze, že jo, synovec se jmenoval jakýsi Lev Davidovič Bronštejn. Jo, tak Lenin se těchto hrátek v žádném případě nezúčastnil. Co jsem našel, tak Lenin odmítl japonské peníze, které mu vnucovali. Lenin odmítl rakousko-uherské peníze, které mu taky vnucovali. Proč by pro Boha potom jsme se měli bavit o nějakých německých penězích? Jo, tam nebyl nejmenší důvod. Ano, on nějaké peníze dostal, ale zřejmě z jeho strany v dobré vůli. Jo, on je dostal od svého kamaráda. Jestli je tomu kamarádovi strčil německý generální štáb, no možný to je, ale nakonec ty Němci z toho nic neměli. Vasil Bilak. Vasila Bilaka, knihu Vasila Bilaka Až po mé smrti jsem četl krátce po tom, co jsem si přečet ty Štrougalovy paměti a především, co mě překvapilo, jak vyučený, okolik má vyučený Krejčí vyšší úroveň uvažování než doktor práv. Jo? Takhle, doktor práv je samozřejmě Lubomír Štrougal. A nebyl to špatný člověk, ale řekl bych, že ten Vasil Bilak v té knize předvádí daleko lepší způsob uvažování a vlastně on přes veškerou... Takhle, tady se právě nacházíme v takové té bídě, že ti lidé vzdělanější prostě se upínají k tomu liberálnímu vzdělání a vlastně k liberálnímu způsobu uvažování. Já třeba připomenu jednu takovouhle věc. Takhle, rodiče mého otce žili tamhle na severu Čech v horách a jak jsem říkal, to byli lidé prakticky bez formálního vzdělání. Babička měla 5 tříd národní školy, děda měl 8 tříd, že jo, ten kvůli tomu, aby se stal strojvůdcem, tak si pak musel dodělávat 9. třídu. Jo, to, takhle to za první republiky byly stanovené podmínky. A já musím konstatovat, že moje babička, že jak já sám jsem potkal za život mnoho lidí, ale jaksi nepotkal jsem nikoho, kdo by měl lepší způsob uvažování, než měla moje babička. Širší, jako takový široký obzor, perfektní způsob uvažování, nepoznal jsem takového člověka. Na druhé straně
Moje máma pochází teda ze Sovětského svazu. Její otec se vlastně vypracoval, řekněme, dá se říct, až mezi vyšší sovětskou nomenklaturu. A on se stal nakonec někdy v 50. letech členem toho takzvaného sovnarchozu v Doněcku, tedy jakoby členem místní vlády. On si dělal srandu, že je ministrem valcířů teda, jo. Ale byl tam asi jako, že jo, nějaký ministr pro hutnictví nebo něco takového, nějaký čas. A v 68. roce už jako důchodce shodou okolností na jaře přijel se podívat za dcerou a tady u nás pobyl asi 2 nebo 3 měsíce. Jo? Takže mám dojem, že tady byl někdy tak duben, květen, možná v červen, v tuhle tu dobu tady byl. A on, jak se to tady začalo tak nějak vrtět, tak máma mi říkala, že tohle to mám všechno, já si na tohle to nepamatuju. Tak máma říkala, že on začal chodit prostě každý den do trafiky a skupoval tam veškeré noviny, které tam byly, já nevím, co to bylo, že jo, Rudý právo a Mladá fronta a ještě ty, no jo, a takovýhle ty, ono toho bylo dost. A že prý tohle to všechno pečlivě pročítal, že jo, a zřejmě i další materiály v té době asi se dalo přijít k lečemus. A tak jsem se pak mámy zeptal, jak on vlastně ty události v 68. hodnotil. Jo? Říkám, to byl člověk s vysokoškolským vzděláním, byl to člověk, který to dopracoval v tom sovětském aparátu poměrně dost vysoko, byť třeba jenom nakrátko byl, já nevím, on byl, já nevím, 2-3 roky byl asi tím ministrem, jo? Ale ta Doněcké, nebo tenhle ten sovnarchos v této oblasti mohl mít zhruba asi tu velikost Československo, co do počtu obyvatel. Jo? Žádná malá země to nebyla, jo? Žádnej malý kraj. A když jsem se mámy ptal, jak teda on hodnotil ty události v tom 68. roce, tak on to hodnotil tak, že to, co se tady odehrává, je správné. Jo? Naprostý rozdíl představovali ti moji prarodiče z té tátovy strany, kteří od začátku jako se proti tomu pražskému jaru velice tvrdě postavili. Jo, skutečně velice tvrdě, velice otevřeně a nadávali na tohleto, to si zase pamatuju já, protože já jsem tam byl vlastně pečenej, vařený u nich, já jsem tam trávil, dá se říct, většinu sobot a nedělí, takže je si pamatuju a co se týče toho mého dědy z druhé strany, tak ten právě, dá se říct, ovlivněný tím liberálním světem, tím liberálním myšlením, se prostě k tomu stavil příznivě. Jo? Tohle to je věc, kterou my si musíme uvědomit, že pokud my zvolíme nějaký takovýhle řešení, my se vlastně nikam nepohneme. My zůstaneme tam, kde jsme byli. To znamená, vnímáte spíš ten názor vlastně Biľaka na ten rok 68. No, tak. Já nevím, četla jste toho Biľaka? Četla jste o tom, jak byli v Moskvě pro půl miliardy dolarů, nebo to bylo kouzelný? Tak já bych dala prostor, možná teda, jestli někdo má něco akutního na poslední otázku. Cože? A píše to i ten Štrougal, ano. Jo. Ještě teda nějaký jeden dotaz? Výborně, žádný nemáme. Takže my tady máme přislíbeno, že bychom zhruba tak v polovině ledna mohli... Prosím vás, v lednu ne. Nejdřív tak řekněme si v polovině února. Polovina února? Já se živím něčím jiným než psaním knížek a teďko budu mít hlavní fofr. Mm-hmm. Tak v tom případě nám ještě přislíbil nějaké 2 termíny pan Jan Buzek, takže bychom se možná v lednu mohli domluvit, že bychom nějaké 2 termíny udělali přednášek tady těch bílých míst v historii. A potom v únoru bychom udělali pokračování této přednášky. Takže sledujte webové stránky slovanskakultura.cz, protože tam to budeme avizovat, že? Všechny ty přednášky.
A jak se říká, štěstí není jedna nějaká převratná událost, ale štěstí jsou malé události, na které se můžeme těšit. Takže ještě jednou děkuji panu Šifrinovi, že nás tady navštívil, že jsme si mohli tenhle ten večer takhle užít a vám přeju krásný advent. Děkuji. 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 Děkuji.